Gabi ko. Babaan ko. Ahoy, Ki. Bobby Shake. Bobby Shake, my Ki. Bobby Shake. Bobby Shake. Bobby Shake, my Ki. Muy impresionante. No. No, chupac, bro, chinachuco. Kam si lepas? Čupak. Tam máš papu, papu. Nie mám bločinaček, maličičky. Piješ vodičku. Tady je bláto, teďka na mě nelez. Pojď sem. Hop. Čopak, pločinečku, maličičky. Tak toto je náš Bob. Náš krásný Bob, no jo. Viděl jsi? No, přijde fešáček. Usměv.